Zdravím vás a nějaké takové krátké zprávy, co se tady v Británii za poslední dobu stalo, asi zhruba týden. Tak jednak bych začala, jestli pamatujete teda na debanking skandál s Nigelem Faragem a banky teda, které ruší účty lidem takzvaně se špatnými politickými názory neboli jakoby vlastně občansky nepřizpůsobivým, byť jinak normální v úvozovkách. Tak kontrolní instituce, která dělá dohled nad bankami, britská základní, udělala na základě i vlády podnětu Rishiho Sunaka, premiéra a tak dále, a řady dalších lidí udělala kontrolu. A teďko vlastně vyšlo, že na základě té kontroly, že vlastně nikomu nebyl zavřený na základě ten účet, že sice jakoby banky zavírají účty, ale ne na základě nějaké politické příslušnosti nebo podobně. Což samozřejmě, mimochodem vtipné bylo, že tam poté dodali, že z tohoto zkoumání vyňali účet například Nigela Farage, kterému to opravdu jako jasně zavřela ta banka. Takže z toho evidentně vyňali, vypadá to, že udělali průzkum. Z toho průzkumu vyňali teda zřejmě Nigela Farage a zřejmě, protože vím, že i Gina Miller, to byla zase naopak protibrexitová aktivistka, podnikatelka, která dala, že jo, jak soudu, tenkrát to jsem vám vyprávala všechno už, tak v minulých videích, tak evidentně tu z toho taky jakoby asi vyňali, no a prostě to udělali tak, že vyňali z toho ty, kterým zavřeli, jako vypadá to tak, jo, že vyňali z toho teda evidentně ty, kterým jako zrušili teda na základě asi teda toho free speech účty a nechali tam jenom ty ostatní zavřený, ty prozkoumali a řekli, ne, to je dobrý, takže nezavíráme. Ty banky nezavřely účty těm lidem za politický názory. Akorát tam nezahrnuli ty, kterým to udělali. Evidentně to vypadá. No, takže samozřejmě GB News, mateřská televize, Nigela Farage se do toho opřela, tak samozřejmě ukázali hned případy lidí, kterých to tak jako bylo a mají proto podklady, protože si vyžádali ty podklady od těch bank, který musí ukázat tu služku. Tady, když si vyžádáte, jakou služku na vás banka vede, tak ona vám ji musí ukázat, což je dobrý. Trošku bojím svý služky, ale myslím, že tam nic teda nemám, ale jsou takový, kteří mají. Takže dobrý, takže všechno v pořádku a britské banky nezavírají účty na základě politických názorů. Když to budeme brát takhle. Nevím, co k tomu říct, přeložte si to, jak chcete. Já se tomu směju, protože ono mezi námi děvčaty, chlapci a dalším genderem, ono jako... jako říkají si lidi, že je asi někdo podplatil nebo tak něco. Jako já si myslím, že oni si to nemůžou dovolit Britové, aby řekli, že jejich banky jsou na tom špatně. Protože oni by museli na základě toho, kdyby to vyšlo jinak, tak oni by museli dát nějaký sankce těm bankám. A teď dejte sankce bankám, jo, když třeba NatWest, dali byste sankce NatWest? Když částečně vnímá podíl britská vláda. NatWest teďko zavírá, stejně jako Berkeley, ty banky teďko hromadně zavírají pobočky. Investují samozřejmě do technologií, mění svůj biznis na víc technologický, vlastně technologicko-finanční, těch poboček bude opravdu jakoby vlastně minimálně. A vypadá to, že banky budou mít víc zaměstnanců z oboru IT než finančníků. A to bude asi evidentně budoucnost minimálně britských bank a já se vsadím, že nejenom britských. No a jako samozřejmě, že nechcete, aby vznikla panika. Jo? Takže a navíc je otázkou, jako jak ty banky fungují, protože třeba právě speciálně ten NatWest měla jakoby problémy. Takže ty banky, řekněme, jsou i v takový, oni vydělávají, vypadá jako dobře, ale některé ty banky by prostě ten postih nepřežily. A takzvaně známá NatWest by to prostě nepřežila. A potom ty další bankovní startupy, třeba ten Monzo, který zavřel banku, banka Monzo, která zavřela účet TGNě a td. Tak si myslím, že ty startupy prostě, buď by to nepřežily tyhle ty, protože oni třeba vlastně sice vydělávají, ale vlastně bylo do nich tolik investováno, že třeba jsou ještě vlastně částečně jakoby v červených číslech, anebo ještě ne. Nesplatili své investice, nedovydělali na ně.
Těžko říct, navíc je tam určitě nějaký lobbying a navíc by to blbě vypadalo samozřejmě celosvětově, kdyby se to potvrdilo. A to i přesto, že dokonce se znova vypadá to ututlal ten skandál s těma ambasádama, jak jim nechtěli otevírat účty za vlády Davida Camerona, tak vypadá to, že se to podařilo ututlat Davidu Cameronovi a vypadá to, že se to podařilo ututlat. Neboli dobře s tím, jak si zatučit i Rishimu Sunakovi, nebo jeho kabinetu, takhle bych asi řekla otázku, jestli on se tak úplně angažoval. Takže vlastně všechno v pořádku, svítí sluníčko a všechno dobrý, jedeme dál. Ale dávejte si pozor na to, co říkáte. Takhle bych to uzavřela. OK, good job. Tak jo, takže to jsme se tady s tím. Proč se usmívám mimochodem? Neusmívám se, že by to bylo hezké, ale usmívám se, protože za A s tím nic neudělám. Za B mi to přijde lehce absurdní a za C si tím nehodlám kazit den, já jsem pragmatik, takže já vím, co se z toho mám vzít, jak se z toho mám zachovat, poučit. Jako na mě to nemělo žádný impact, ale přeložila jsem si to pro své použití, vy si to taky přeložte pro své použití, to jediné, co s tím v tuhle chvíli lze dělat. Tak, proto se usmívám, protože já už jsem se smířila před nějakou dobou, že žijeme v novém světě a já se mu snažím přizpůsobit, nepsem optimista, i když to tak někdy nevypadá. Tak, tady mám další poznámečku, mám tady to, o čem chci všechno mluvit. Jo, Lystras, zajímavá story. Lystras měla teďko nedávno v institutu, Institute for Government se to jmenuje, jako kdyby třeba v Česku měla projev, řekněme, v Cevro institutu, například, nebo někde jinde. Tak tam měla takový projev, přednášel to Gadie, dá se to, je to na internetu celý ten její projev. A ona vlastně měla projev o ekonomice britské a samozřejmě tam říkala na podstatě ty reformy, které chtěla udělat, jak ozdravit ekonomiku a i říkala, co by se mělo teď udělat a co teda vláda Rishiho Sunaka tak úplně nedělá a jak ozdravit veřejné finance, samozřejmě vztáhnout windfall tax, zrušit Británie progresivní daň, takže zrušit progresivní daň, já si myslím, že to je taky ohavná věc, progresivní daň. A poté v podstatě, co tam ještě měla. Jo a pak řekla, to bylo zajímavé pro mě, pak řekla vlastně snížit korporátní daň, a udávala jako dobré příklady pro podnikání a hrozně mě zarazilo právě státy, jako řekla Texas, Floridu, Czech Republic. A já jsem si řekla, fakt, já jsem se na to dívala živě, jak jsem si to pak ještě zastal, a ještě když to tak znova, a několikrát jsem si to poslechla, tak jsem si ona řekla Czech Republic. A pak řekla, a ještě teda Německo, které teď vlastně dělá. Podle mě to měla jako vytčený nějak za závorkou, před závorkou, kvůli těm reformám, které teď plánují. Ne, že by německá socialistická vláda chtěla pomoct podnikatelům, ale vyděsili se, že jim začaly podnikatelé a firmy utíkat pryč z Německa, do Ameriky a dál. A myslím si, že spíš, takže to není jako, že by chtěli ozdravovat, ale vyděsili se, že by úplně dojeli. No a taky se tam zjistili, že jim klesají preference, což je něco, co by mohla dělat česká vláda. To je právě ten rozdíl. Když se třeba bavím s Čechama žijící v Německu, tak oni právě říkají, že ta vláda přece jenom poslouchá. To je jako absurdní, to dělá vlastně přesně Andrej Babiš a ano, jo, oni vlastně dělají, oni mají taky tenhle ten prozápadní. To je jako zajímavý, že ano, je v tomhle smyslu velmi západní. Oni taky mají jakoby marketingově postavenou tu stranu v tom, že oni poslouchají ty voliče a vlastně jim šijou ten program na míru, což je sice populistický, ale vlastně velmi prozákaznický na druhou stranu. A oni dělají to, co chtějí po nich ty voliči. A to je něco, co chybí té pětikoalici, která se naopak nechová ani prozápadně. Ona se chová paradoxně provýchodně. Jo. Aspoň jako já z toho mám takovýhle podivný dojem. Jakoby bylo všechno opačně, než se tváří. Jo. Nemůžu si pomoct. Jako v Česku minimálně. Jo. A protože oni vlastně jim jako by bylo jedno, co říkají jejich voliči. Jo. Oni poslouchají maximálně sebe a pár nějakých jako dost podivných lidí kolem. A takový ty normální, který je volili a který podle mě tvořili kdysi základní jádro těch stran, ty oni neposlouchají. Takže oni místo teda, aby když už se tvare tváří, jako že jsou víc jako pravicoví, když je to, jsou všichni spíš úplně levicoví, tak oni nedělají ani nic dobrýho pro levici, ani pro pravici, oni neposlouchají. Dobře, že neposlouchají Čechy, dobře, to už se ani nedivím, ale oni neposlouchají ani svý voliče.
To je spíš takovej pro diktátorský, pro totalitní, spíš pro východní režim. Jo? Na východě spíš mám pocit, jako, že se moc neposlouchá, co lidé chtějí. Takže na tom západě, kde se ví, že potřebujete ty další volby, takhle. Spíš mám pocit vždycky, že na tom východě se řekne, no a ono se potom na to, ono se potom udělá nějak, sebereme jim svobodu slova, všechno možný a oni pak budou mlčet. Buď pozor, tu svobodu slova lze sebrat samozřejmě, jak vidíme i na západě, akorát takovými jemnějšími způsoby, chytřejšími, sofistikovanějšími, než to dělá východ. Ten, jako, v Česku vidíme jako Rakušan, to jako opravdu není žádný západní typ. Jo? Vítek Rakušan, to je čistě, on je takový východní, on je takovej, jak to říct, on takovej prostě přijde, takhle se sedne a udělá nějakou kravinu. Takhle by se prostě na západě nikdo neho se chová východním způsobem. Prostě humpolácky. Humpolácky jde, myslí si, že když všem nařídí, prostě, že řekne lidem, že jsou to šmejdi a že někam přijdou, že jsou to darebáci a když si dovolí protestovat a já nevím, co všechno a vysílá výhružný prostě výhružný ze svého auta, ze střechy, tam ty kachlíkárny, ministerstva vnitra, budovy. Tak si myslí, prostě asi kdo ví co, ale tohle by na západě absolutně, to by ho vypráskali, tady by se to zkusili jednou a čau, tohle se nedělá. Tohle si politik může o lidech myslet, ale nesmí jim to v životě říct. Takže tady prostě to není západní způsob chování. Jo? Takže a tím chci jenom říct, že tady, abych se vrátila do Británie, tak vlastně... Ono se, jo, a že to Německo, tak jsem na to šla, že Německo vlastně taky poslouchá taky a tím pádem dělají ty změny. A vlastně to jsem chtěla říct, že Česko vlastně, kdyby taky poslouchalo, kdyby aspoň poslouchala pětikolka ze svých voliče. Dobře, že voliči, středolevicový voliči Andreje Babiše, že je nemají rádi, to se dalo čekat. Ty jako ty samozřejmě nebudou mít ODS rádi, i když teďko tam už je nějaké, jako oni už jim tam zdrhají různě voliči a ano, je taky není úplně 100% středolevý, ale oni tam měli přesah vždycky do toho prava, jo. Jako středolevicová strana by nikdy nezrušila superhrubou mzdu, i když zaplať pánbůh za ty dary, že to udělali, teda jako by the way. A protože to je zrůdnost, superhrubá mzda, odporná, hnusná zrůdnost. To je snad ještě horší než koncesionářský poplatek na televize a rozhlas, na který se nikdo normálně už ani nedívá. Takže jo, protože mladí lidi, už je to pro ně dinosaurus, co s tím, že jo, a starší lidi jim prostě nevěří, no a ten přesah těch pár, co jim jako zbylo, tak pro ty je to jako hodně drahá zábava a komedie. Tak, která bohužel v řadě věcí už jako neslouží ani původnímu účelu. No nic, to je jiná debata. Vraťme se zpátky. A to jsem si říkala zase, že se nebudu vyjadřovat k Česku. Takže jo, zatímco prostě česká vláda absolutně neposlouchá svý voliče, jim to prostě všechno jedno. Myslí si, že prostě potom zase řeknou antibabiš a zase je všichni zvolají. No tak ať si to myslí. No konec konců, když dělá nepřítel chybu, nerušte ho. Tak je nebudeme rušit. A ty jedou krásně. Já se k ním skoro ani nechci vyjadřovat, abych jim neřekla, že dělají vlastně jednu plnost za druhou. Tak já jsem hrozně ráda, že to dělají. Já to sleduju, říkám si, jo, a ještě přidejte. Jo, teďko dáte nějakých 50 milionů, nebo co za nějakou kampaně. Jo, jasně, Vítku, přidej. Já držím jim palce, já se říkám, ježiš, manko, tady jeďte. Protože oni co udělají, tak to perla prostě. Ale hlavně jako jejich voliči chudáci, těch už mi začíná být líp. Teda bývalý prakticky už. No tak jo, vrátíme se, promiňte. No k nímá, jsem si odskočila před kanál La Manche, přes kanál La Manche. Tak, tedy English Channel musím říct, abych nenaštvala Brity. No, tak jo, takže vlastně tady, jo, takže Liz Truss dala příklad tu německou politiku, která teda sice dala za příklad sociální politiku, promiňte, sociální, která ale vlastně teďko dělá nesociální věci, protože zjistila, že budu pokračovat socíku, že jim všichni jako nabančej a ty schopný utečou. A tak hold museli začít používat pravicový jaksi metody, což je vtipný. A tímž to se dostali do hledáčku Liz Truss, kterou já mimochodem nevím proč, z nějakého záhadného důvodu pořád píšu se dvěma z. Já jasně nevím prostě, proč to dělám. Jako, jo. Jako bych chtěla napsat vždycky ještěrka. Jo. Liz Truss, já totiž nevím, ona, jako, já s ní vždycky souhlasím. Co ona říká, já s ní souhlasím, s ní v tomhle nemám vůbec problém. Ale já s ní mám vždycky problém, jakože ona to má od někoho, nebo to, jako kdyby to od někoho četla, jako kdyby vlastně sama, jo, protože jsou politici, ekonomové politici, ale lidi, který vlastně, ze kterých jako cítíte, že jsou to jejich myšlenky, které propagují. Ale já u ní jakoby mám pocit, že vlastně ona vlastně je jako politička a
Ještě navíc zároveň velmi liberálně, demokratická kdysi, ale dobře přišla, budiš. Ale jak říkám, já v ní pořád jako mám pocit, jakoby vlastně, jenom jakoby citovala něco. Já v ní jakoby nemám úplně hlubokou důvěru. Byť s ní vlastně jako souhlasím s tím, co říká, ale nevím furt, co si o ní myslet. Jo, já jsem to nevěděla předtím, když přišla na post premiérky a teď vlastně taky pořád ne. Nicméně to je jedno. Nevím, ten proto vysvětluju, že občas je nevím proč a pořád tam dávám to druhý si, jako kdybych proti něco měla, což je fakt absurdní z mé strany. Ale to je jedno. Já mám tady ten napsaný. No tady prostě zase jsem si napsala prostě list. Dokonce i do svých poznámek mám dvě z U. To je prostě trapný. No takže prostě chci říct, že Liz Truss a zároveň i vlastně britští konzervativci nás vlastně stále, pro ně jsme vlastně jakoby ta euroskeptická země. Oni, když přijedete sem, tak vlastně tady slyšíte hlavně Václav Klaus. Oni opravdu mají velmi rádi Václava Klause. Oni mají pocit, že je podpořil, což nemají pocit, on je podpořil při tom Brexitu a vlastně a je konstantní ve svých názorech, jo. Já právě, jak říkám já, když jsem, to jsou naši tři prezidenti, který, samozřejmě tohleto osazenstvo komický, ten cirkus se teď na Hradě, to nepočítám, jako, to je taková, doufám, jenom mezihra, pak příště bude snad nějaký normální prezident, zase bude pokračovat ta linie. Protože Václav Havel je opravdu vnímaný spíš s tím pádem železné opony a je vnímaný, řekněme, u těch levicových intelektuálů, a to ještě u velmi specifických, kteří se zaobírají problematikou východní Evropy, Eastern Europe. A je jich jakoby málo, ale jo, a i se u něm učí potom třeba i ve škole, jo, mají to, jako je to ve skriptách univerzitní, když studujete tady Eastern Europe, tak tam je. Takže ten je v těchto kruzích. No a pak v konzervativně pravicových kruzích je právě velmi silně zapsaný Václav Klaus. I právě v rámci toho, že on byl ten zase na druhou stranu, kdo transformoval to. Jako, což jako Západ fascinuje. Jo? Jako jak uděláte, a to se učí teď, jo? Jak uděláte z tržní ekonomiky socialistickou, tak to se teď kotelí heď v Bruselu. A bohužel asi nejenom tam. Ale hlavně tam, tak to se teďko učí, bych řekla, za běhu a doufám, že to dopadne pro ně špatně. No tak to se učí. A teď ještě vlastně oni, jako pro ně bylo zajímavý, jako ještě, a myslím si, že znova se bude muset potom dávat dokupy a vzpomínat si, jak se to potom dělá, abychom se zase dostali z té znova socialistické do toho kapitalismu. A proto oni tady toho mají, toho Václava Klause, který má pořád, ať už to udělal lépe či hůř, tak pro ně vlastně on nějakým způsobem i s chybama, i s tou kuponovkou. A tak i pro ně i ta kuponová privatizace zajímavá. Pro ně zajímavý všechno. Jo? Takže prostě, protože to byl vlastně taky velký test, jako taková laboratoř zajímavá. Jo? Když se od toho odpersonifikujete, tak jak a teď vlastně mi, teď je hrozně zajímavý, že teďko v podstatě vlastně už se buduje ta další železná opona, která už po zkušenostech není železná, už je taková z takového toho těch jemných vláken, které nejsou úplně vidět a nevypadá to blbě. A i ta ekonomika se vlastně do toho mění, ale zároveň to ještě není takový jako... A je to jiný, není to úplně prostě... Ono je to vlastně, když se na to díváte z dálky a zapomenete, že v té hru se žijete, tak ono to vypadá, je to zajímavý jako projekt, zajímavý, jak jsem řekne, pokus. Akorát si nemyslím, že na lidech by se měly dělat pokusy. Ale z toho hlediska jako to pro západní ekonomiku, politiky i lidi takzvaně prostě další, řekněme, influencery, ale spíš ty, kteří jako, jsou skryti za scénou, řekněme, ale to působí zase hrozně konspiračně. No prostě pro spoustu lidí, kteří nějakým způsobem chtějí mít ten vliv, je to zajímavé. A protože ten svět se z mýho úhlu pohledu se vlastně pořád jako do něčeho přelívá z kapitalismu do tohohle, do socíku, ze socíku. Vždycky se pak zjistí, že kapitalismus, když se to přežene, tak je to hrůza, pak zase, když se přežene socík, ale tak vlastně pak se pořád hledá nějaká jiná cesta. A já bych řekla, že v tom jsme. A proto právě jsou tyhle ty ekonomové a lidi, kteří byli v daných časech u kormidla, jsou vlastně důležitý, protože se vlastně z toho dávají dohromady určitý věci, které fungovaly a které ne. Jo, tak třeba tohle to fungovalo, no to si příště musíme dát pozor. Takže to, co se dělo v 90. třeba v Československu, tehdy ještě v Československu, tak tohle bylo dobrý, tohle vememe a za nějakých, já nevím, 50, 60, 70 let, až nám tady exne zase v té Unii ten komunismus, co tady teď děláme, socialismus teda spíš, tak tam tentokrát budeme operovat s těma letěma. A to, co se děje teďko, řekla bych, v Evropě,
tak z Bruselu, tak je to takový ten socialismus, který je už vypreparovaný, aby se to, aby, že byly tam chyby, co se děly v 50., 60., 70., 80. letech. A ty se snaží odstranit a dělat to trošičku jinak a trošičku líp. Takže tohle to je takový upgradeovaný, lepší socialismus, ale pořád socialismus. A pravděpodobně už se čeká, že potom exne a pak se bude muset zase nastavit ten kapitalismus, ale aby se to nezastavilo zase úplně stejně. Že já mám z toho takový trošku pocit, protože oni mají takové rádi se to. Takže třeba Václav Klaus z tohohle úhlu pohledu, a hlavně, jak říkám, on je tenkrát podpořil velmi při tom Brexitu, toho oni si cení. Takže a díky, řekla bych i díky Václavu Klausovi, který vlastně jako pořád velmi působí, že jakoby je vlastně aktivní, ať už jako, což je jakoby docela zajímavý na to, že de facto v uvozovkách nemá žádný vliv, tak vlastně jakoby to vypadá, že má, i když jakoby nemá, tak možná asi jakoby nějaký myšlenkový, nevím, těžko říct. Tak vlastně ten je braný a podle, řekla bych, že i podle toho nás třeba právě ta Listras a další jako beru. Protože když se podíváme jako regulérně teďko do Česka, tak podle mě jako žijeme ještě z nějaký podstaty, nebo já ještě bych se chtěla teda jenom zastavit, já jsem se teďko ptala Hany Lipovské právě na svobodném trhu teďko ve čtvrtek, jsem tam jí dávala otázku. A tady já to teďko nechám, jak jsem tu otázku položila, jak ona mi odpověděla. Janina Zlandýna referuje o bývalé britské premiérce, která přirovnala Českou republiku k Texasu, Floridě či Německu v jedné z nejnižší korporátní daní s tím, že Britové by měli jít stejnou cestou. A když srovnáme mínění o ČR v zahraničí a mizernou náladu, která panuje uvnitř země, tak přeci jen zvenku vypadá Česká republika pořád dobře. Dojíždíme zatím stále na naši dobré pověsti, nebo jsou Češi jen zbytečně skeptičtí. Děkuji a přeji pěkný den z Anglie. To je absolutně fantastický komentář, já za něj moc děkuji. A tady bych odkázala na velmi dobrý rozhovor podnikatele Tomáše Čupra, rozhovor, který měl na podcastu Insider, Tomáš Šupr, zakladatel Rohlíku, mimo jiné, který ukazoval, jak obtížné je podnikání v jiných zemích Evropské unie. Mluvil o nejrůznějších byrokratických problémech v Německu, problémech třeba se stavebními úřady a podobně. Mluvil naopak o problémech ve Španělsku, třeba v oblasti bankovnictví, otevírání bankovních účtů a tohoto pohledu opravdu Česká republika vychází mnohem lépe. Pak je ale otázka, to vy tam správně naznačujete, do jaké míry žijeme z podstaty. Asi žijeme z podstaty. Do jaké míry je to naše kverulantství. Ano, mnohé je naše kverulantství. A pak já k tomu dodám to třetí, co já považuji za nejdůležitější. Pokud, mnohokrát jsme to opakovali v různých variantách, přijde Pepíček domů ze školy se čtyřkou z diktátu a hájí se tím, že všichni ostatní měli pětku, tak ho asi nebudeme některak zvlášť chválit, protože prostě on má čtyřku, co měli ostatní, potom nám nic není. A nás nemusí zajímat, jak hrubě nefunguje ekonomika v jiných zemích, nás musí zajímat, jak hrubě nefunguje ekonomika u nás. Máme se dívat na ty, kdo jsou schopnější než my a snažit se to imitovat, napodobovat, snažit se k tomu přiblížit, než se dívat na to, kde všude jsou na tom ještě hůř. No ale k té korporátní dani je nezbytně nutné dodat, že my sice máme opravdu relativně nízkou daň z příjmu právnických osob, 19%, relativně. Na druhou stranu tato vláda Petra Fialy, ji v tom konsolidačním balíčku hodlá zvýšit na 21%, a to už je safra velký rozdíl. A zároveň jsme zemí s velmi vysokými náklady na práci, na zaměstnance. Jinými slovy, ta nižší korporátní daň se zase více než vyváží dalšími vyššími náklady. A evidentně nejsme žádným Irskem, nejsme žádným tygrem Evropy, protože to, že kdyby u nás byla opravdu tak nízká daň, kdyby u nás opravdu bylo tak dobré podnikatelské prostředí, tak z těch ostatních zemí se firmy budou stahovat k nám a nebudou naše firmy utíkat do nejrůznějších schránek a nebudou se dívat po Maďarsku a nebudou se dívat po Nizozemsku a po Estonsku a tak dále. A naopak oni půjdou k nám. Tady si dovolím zacitovat
ne někoho, koho bychom na svobodném trhu asi nečekali, Pavla Tigrida a úvodní kapitolu jeho kapesního průvodce Inteligentní ženy po vlastním osudu. Znovu říkám, Pavel Tigrid určitě není hrdinou svobodného trhu, ale použil tam velmi hezkou floskuli, kterou my tady můžeme parafrázovat. Proč bychom si ji nepůjčili, i když třeba s ním jako takovým souhlasit nemusíme. Říkal, kdykoliv vidím nějakou zemi, do které lidé utíkají, místo toho, aby z ní utíkali, říkám si, že v ní nemůže být všechno špatné. Já bych to parafrázovala. Kdykoliv vidíme zemi, do které utíkají firmy, místo toho, aby z ní utíkali, tak to s ní nemůže být tak špatné, no a k nám firmy moc neutíkají. Firmy utíkají od nás. Takže ano, nejsme na tom tak špatně díky tomu, jak byla dobře provedena v této oblasti ekonomická transformace, jak byla dobře nastavená pravidla, ale kdybychom na tom byli skutečně tak dobře, tak britské firmy teď už zakládaly masivně pobočky v České republice, začaly tady působit. A já to upřímně řečeno nikde nevidím. Pokud vy jste si toho všimla, budu moc ráda za jakýkoliv komentář, za jakékoliv upozornění, protože by to jistě naplňovalo kritérium té dobré zprávy z české ekonomiky, kterou bychom také moc rádi vysílali. No a já hned tu otázku tady děkuji Haně Lipovské zpátky, já hned na to odpovím. Já jsem tu otázku dávala, že já vlastně na ní sama nemám odpověď. Protože my zvenku vypadáme velmi jako pozitivně. A když jsem třeba, nebo když se zmíním někomu, jako Česká republika, tak buď jsou naši, že ježiš, Praha, to je tak krásná, to je taková malá Paříž, jako milujou Prahu, i s tím příšerným trdelníkem, prostě hnusným staromáku. I když jako momente, když je to předspaný turistama, tak oni to milujou. Lidi milujou Prahu. Je barokní, je krásná, je temná, pro někoho je temná, pro někoho je to světlá, krásná, romantická Paříž s tím Petřínem, že jo. Takže turistický milion. Navíc po Brexitu, Brexit nám východoevropanům mimochodem velmi pomohl Británii, protože dřív, když jste řekli, jako Česká nebo Polská nebo něco, tak oni se tak tak další instalaté, další nějaký cleaner, další nějaká servítka, další něco. A i když jste vůbec tohle stole jako nedělali. A bylo to takový, a teď ne, jak už nás tady není tolik jako kobylek, protože že tam byl takový ten že nás tady bylo strašně moc. A teď, jak už nás hodně tady není. A ty, co tu jsme, tak vlastně jsme se etablovali, zapracovali. Tak oni už jsme vlastně na úrovni, jako, že řeknu, aha, z Česka, tak to je stejně jako z Německa, aha, z Německa, aha, z Francie, aha, já z jakýkoliv západní země. Řekla bych, že už nás začali brát jako jinak. A navíc my neděláme vlastně žádný problémy, neřešíme tady nějaký, jako prostě jsme na tom vlastně jako... Řekla bych, že máme i lepší pozici. Oni si nás začali víc vážit, začali nás mít rádi. Takže nám to pomohlo. Podle mě nám třeba Brexit u Britů pomohl. Jo, třeba teďko zase prostě vlastně automaticky nám prodlužujou, kdo se třeba nestihl přihlásit na takový ten trvalý, tak vlastně to prodloužili o 2 roky s tím, že vlastně pak automaticky, že automaticky nejen na 5 let, ale ještě o další 2 roky a víceméně pak už jenom jako proklikneme a už jsme hnedle settle status. V podstatě nám všechno strašně zjednodušili, což je fakt, že my jako, že jsem, když jsem to konzultovala, jakou formu po Brexitu mám zvolit, tak jsem zjistila, že mi bylo dobře porazeno. Takže jako vlastně my jsme si hrozně pomohli. Nám to podle mě pomohlo. Jo. Já se nemůžu stěžovat v téhle věci po Brexitu. Nevím, kdo tady žijete v Británii, třeba napište mi, sdílejte své zkušenosti, jestli je to tak nebo není. I u vás, protože můžeme mít jiné zkušenosti. No a když si kontroluji ten svůj papír, ze kterého se to snažím přelouskat, tam zepsáno. Takže my prostě působíme jako pozitivní země, jako příkladná, ale a oni nás mají rádi. My jsme taková nekonfliktní, jo. Jako, a já si říkám, že my asi jako ještě jedeme s nějaký ty podstaty pověsti. Byli jsme průmyslová země, jestli jsme ještě teď, já vlastně si už netroufám říct. A jo, jsme taková sice ještě jakoby ta postkomunistická, ale vlastně velmi rychle jsme se transformovali, takže máme toho Klause, že jo, takže jsme těma konzervativcema britskýma braný vlastně jakoby pořád docela dobře. A otázkou je právě, jako jestli ještě jedeme z té podstaty, nebo ne, protože já si říkám, jako když se podíváte jako do těch střev zevnitř, jo, jedete do Česka, nebo když se dívám, co se píše o Česku, když se to kontroluju s různýma lidma, co mi říkají, když tam přijedete, vidíte ty otrávený lidi, kteří jsou spíš otrávený kvůli vládě, že jim říkají, jsou šmejdi a tak. No a když se nedej bože dovolí si protestovat, tak jako
tak já si říkám, jako nevím, jo. A když vidím zase ty daně právě Česká republika, ten konsolidační balíček, že chtějí zvedat, tak no, protože tady je myslím 24, ona se totiž během pandemie jí zvedly a teď je myslím 24 snad pro podniky, a, ale je tam výjimka pro menší podniky. Když jste menší biznis, tak máte menší daň, jo, do určitého obratu. Ale je fakt, že těch 24 nebo kolik to je, je to už na hraně toho, si myslím, než začnou lidi jako zdrhat. Takže nejsem si úplně jistá, jako chápu, že pořád v Česku ta daň je jakoby menší. To v tomhle ohledu je to v Česku daleko lepší. To jo. Ale na druhou stranu, když čtete potom třeba, nebo jsem potom viděla rozhovor s vlastně majitelem Vedosu, který si vyhodnotil právě naopak, že ten biznis nejo. Já si myslím, že doporučuji se na to podívat, přečíst to jako... Já jsem si z toho vyhodnotila, že v Česku... Já nemám zkušenosti s podnikáním v Česku. Já jsem v Česku dělala na živnostiách spíš jako takzvaně expertní vlastně, že jo, když točíte, děláte PR a podobně, tak prostě jakoby fungujete jakoby jako konzultačně. Takže já jsem neměla žádný obchod, nezaměstnávala jsem lidi, maximálně jsem třeba, nebo jako v neziskovce, když jsem vlastně dělala, tak samozřejmě jsem tam třeba zaměstnala lidi jako na projektově nebo takhle, ale to je nezisk a neziskový a ziskový sektor se v Česku liší, protože ziskový sektor je většinou tím, že neplatíte žádný daně, tak vlastně většinou máte dost jako různých výjimek a moc většinou máte úlevy a tím, že vlastně oni ví, že se na vás nic moc nevemou, tak vám ani moc jako překážky nekladou v tomhle smyslu, takže v neziskovém sektoru většinou ten problém jakoby v Česku nemáte a jak říkám, v úplně malým biznisu. Dneska teda nevím, když se zvedly ty platby pro živnostníky a takhle, to, co teďko plánujou zase ještě jako vlastně, to nevím, to by se mi taky asi nelíbilo, ale jinak s tím nemám zkušenost. No a ty velký podniky, tam jako to jsou třeba i některý, řekněme, z mých bývalých klientů na PR-ko. Tam, když máte velký biznis, tak se vám vyplatí mít někoho na PR-ko a na public affairs. V podstatě public affairs můžeme říct, že patří a public affairs tam patří i jakoby třeba lobbying. Tak tam v Česku se dobře daří, prostě pokud máte hodně velký, buď hodně malinký obchůdek a nikomu nešlápnete na kuří oko, i třeba lokálně. No a nebo když máte velký business anebo holding a propojení a tam už v podstatě i počítáte s tím, že musíte mít nějaký spojení na politiky, dobrý vztahy s politiky, stačí jenom dobrý vztahy s politiky, jo? Nemusíte ani nikde nikoho uplácet, abyste něco získali, ale jenom dobrý vztahy, tak tam už jako na nich musíte prostě pracovat. A tam se vám podle mě v Česku může dařit dobře, ale je faktem, že třeba střední podniky, právě jako třeba Vedos nebo i další, tak pokud jako nikomu nešlápnete na kuří oko nebo něco, tak je to asi v pohodě, ale v momentě, kdy asi zřejmě se dostanete do nějakého konfliktu s někým, řekněme významnějším, a vy nemáte tu protiváhu, jo, tak tam je to problém. Já právě vždycky říkám, jo, že všichni se diví, proč Babiš koupil ty noviny nebo šli takzvaně oligarchové vlastní média. Já říkám, stojím se za tím, že z mý zkušenosti, z mý branže, co jsem kdysi, a to už je jako více jak 10 let, Tak vím, že si často ty lidi kupovali nebo aspoň participovali na něčem s médiama něco, aby vlastně spíš se chránili oni sami, aby si mohli budovat, aby vlastně jakoby jenom přežili. Původně to nebylo dneska se ta média používají i k ovlivňování politické scény a tak předtím se používaly jenom proto v ozovkách, aby i takzvaně přežili, i třeba jenom jakoby v konkurenčním boji a tak jako jo. Aby třeba stačili zachytit své kauzy, anebo jo, ono potom stačí, když řeknete, já mám svoje médium, ty máš svoje médium, ty tvoje média napíšou něco hnusného o mně, anebo třeba o mých různých partnerech. Dobře, ale naše médium pak zase něco vyšťourá, něco na tebe, jo. Tak jako by přišlo, že dřív to, se to kupovalo takhle. Protože já jsem začínala médií, když patřili Němcům, jo, když byli zahraniční. Pak se to začalo hodně měnit, když to právě začali kupovat čeští podnikatele, nebudu to teď nějaký. Takže jako je otázkou, já si myslím, že pokud jste pro zahraniční investory nebo podnikatele, to může vypadat to Česko asi dobře, protože zvlášť pokud třeba půjdou do Česka na nějaké pobídky vládní a podobně, že tím pádem oni mají zahručenou tu ochranu státu. Pokud půjdou přes dobrou spolupráci ambasády, jo? Pokud třeba jste britská firma,
Britská ambasáda, stejně jako jakákoliv, má svoje takzvané jako obchodní konzuly a podobně. A budete tam takhle často, tak vy máte, a oni už mají zase kontakty v té zemi třeba na dané politiky a tak ty diplomatické vlastně buňky, no, když to zní blbě, prostě normální ambasády a tak, tak ti to ti myslím. A tím pádem vlastně vy tam tu ochranu tím pádem máte, když jste ze zahraničí. Takže pro ty zahraniční investory, pro ty zahraniční podniky, nebo ten pohled ze zahraničí, Česko podle mě působí jako bezpečná, dobrá země. Asi takhle bych to řekla. Ale pokud jste v Česku a nemáte tam svého ambasádora, protože jste Čech a měl byste mít svého ambasádora a nepomůže vám třeba ani napsat svým poslanci, což v Česku tolik nefunguje, jako třeba v Británii, to, jako tady to funguje docela dost. Tak si myslím, že asi... Podívala jsem se na ten rozhovor s Tomášem Čuprem, ještě jak mi radila Hana Lipovská. A on tam i vyloženě sám říkal, to bylo zajímavé, on tam mimochodem sám říkal, že když se ho ptali právě na to, jestli se nebojí právě tohle i do těch soudních sporů, nebo tak on říká, že nepředpokládá, že s rohlíkem se dostanou do nějakých soudních sporů. Já si myslím, že je to tak, že prostě, když se někomu nešlápnete na kuří oko, nedostanete se do žádného sporu a nějak fungujete, tak si myslím, že jakž tak no, můžete vlastně fungovat normálně v pohodě v Česku. Ale nesmíte třeba, nesmí někdo, no nesmíte se dostat do žádného sporu nebo do ničeho. Tam to pak může být velmi relativní. A pokud nerozumíte tomu, jak funguje v Česku státní správa, což já naštěstí tím, že jsem ve státní správě dělala místní samosprávě, pak jsem vlastně v určitých projektech dělala i ve spolupráci s... No já nechci do detailů. Navíc mám přece jenom člověk, když dělá v oboru PR a v těchto těch projektech, tak podepisuje smlouvu o mlčenlivosti o klientech. Takže já to... Když v Česku ono to není tak problematické. Když víte, jak fungují úředníci, jak fungují úřady, jak fungují ty procesy a co musíte dodržet, tak jako doporučuji vám, pokud jste střední firma, máte nějaký problém s úřadama, nebo tak najměte si fakt třeba i nějakého konzultanta, PRistu, někoho na public affairs a ten člověk vám s tím pomůže. A tím můžete v Česku podle mě docela obstojně přežít s biznesem. A plus další má, jo, že si třeba dáte firmu do offshore. Prostě na Krym jsem chtěla říct. Ne, na Krym. Kam oni to dávají? Ježišmarja, jak se zapojí. No na různý, na Maltu třeba. Nebo někam. No. Do Holandska, do Irska, do... Kamkoliv. Někam. Nebo někam do nějakých úplně jiných zemí, neevropských. To jsou taky možnosti asi, jo. Takže já si myslím, že ono, když se na to podíváte takhle, tak v Česku jde fungovat v celku solidně, když víte, jak na to. Ale je fakt, že tady můžete jakoby být v řadě věcí klidnější a nemusíte si na to někoho takového jakoby najímat. A když prostě chcete, ta firma chce jakoby vyrůst do nějakých těch, tak ty pravidla jsou pro všechny stejné, ať už mají nebo nemají toho PR a PH a tak. Jo, public affairs a tak. Takže tam dlouho, tady bych řekla, můžete daleko díl jako firma růst a být si jistý tím ještě, tím, že funguje právě precedenci, tím, že funguje zvykový právo, že ty víte, jak vám právě dopadnou soudy a podobné věci. Je to víc předvídatelný prostředí než v Česku a v tomhle smyslu je to jakoby svobodnější, že nemusíte... Když opravdu nechcete fungovat ve spolupráci se systémem, se jakoby s byrokracií a tak, tak se vám tady funguje paradoxně líp než v Česku. Pokud ale už znáte byrokracii, rozumíte tomu, jak funguje, a tak se vám, a nevadí vám, že biznis propojujete vlastně tak trošku s tou byrokracií víc, jakoby s tím aparátem, tak se vám může dobře podnikat i v Česku. Takhle bych to založila. Čili pokud máte svobodnějšího ducha, chcete opravdu si řešit jenom svých věci, tak je lepší třeba Británie. Nevím, jak další země. A cítíte se jakoby víc svobodnější v tomhle. V Česku bych si asi... No a kdybych byla v Česku, tak bych asi využila svý znalosti, zkušenosti, případně i kontakty ze správy, samosprávy. To si myslím, že bych asi měla vždycky nějak uložený někde vzadu, kde bych podnikala. Tady to mít uložený nemusím a nepotřebuju to. Takhle bych to shrnula. Snad to nezní moc jako divně nebo pesimisticky, ale to je moje zkušenost.
A je fakt, že mě se tohle vlastně po určitý době trošku nelíbilo, takže byl to i jeden z důvodů, proč jsem z Česka odcházela, že vlastně jsem se chtěla cítit víc v těch věcech svobodně. Ale jak říkám, je to na tom, jak to komu vyhovuje. Já si myslím, že jde přežít i v Česku, i tady. A tady je to trochu lepší pro mě, bych řekla. I když, jak říkám, v Česku si jako vždycky si poradím, v Česku jsem jakoby neměla problém, vždycky jsem nakonec Česko vyřešila. Jo, ale tak, tečka prostě, jsem tady a do Česka se ráda vracím. Obojí má něco do sebe, řeknu to takhle. A to je asi všechno, co jsem chtěla říct. Jo, a pak jste se mě jenom ještě tady ptali, proč, že teďko včera byly nějaké oslavy. Jo, včera byly v Londýně oslavy na rejoin si jako znova připojit k Evropské unii. Lidi, co nemají, co byli, jsou nešťastní, že se odešlo z Unie, tak měli takovou parádu, takový pochod jako Westminsterem a tak a měli tam různý akce. Proč ne? Jo, byly tam asi desítky tisíc v pohodě. To je jako v pořádku. To je půlka lidí opravdu z Británie nechtěla odejít z Unie. Ať si dělají, co chtějí hlavně. Já jim to přeju, mají právo na to, krásný to bylo, super. Jim to klidně i lajknu, v pohodě. Hlavně, že jsme pryč z Unie, protože to je fakt. To je fakt. A to se nezmění. Tak. Teda jako Britové jsou pryč z Unie, Češi ještě ne. Takže já jsem tak jako napůl pryč z Unie. I to se počítá. Tak jo, tak to byly moje takové zprávičky z minulého zhruba týdne, bajivočko a něco plus. S mým specifickým komentářem, ze kterého si vemte, co chcete, co nechcete, vyhoďte. A mějte se pěkně a já to tam jdu šupají. Vždycky to tam jdu rychle nahrát. Ať se vám to ještě dneska večer tam objeví. Hezký den, hezký spíš večer a hezký týden vám přeje Anina z Londýna.